Takže ahoj, já vás zdravím a vítám vás u mé 7. části Let's Play na hru The Sims 3 Tropický ráj. V minulých dílech jsme si slíbili, protože si míci měli přání do Egypta, sice už jim to vyprchalo, ale to vůbec nevadí, tak jsem si řekl, že bychom mohli udělat speciálek z Egypta. Jenom na tenhle díl, příští díl už by byl zase z Isla Paradiso, jinak když budete chtít, klidně můžu těch speciálků z jiných zemí udělat víc. A teď už nebudu kecat a jdeme na to. Takže já ještě nevím domů, rozjedu to. Jděte domů všichni. Tak, já to hodím na domov, prohlédnout si dům. Najdu si tady počítač a jedeme. Hop. Mají docela dost peněz, takže to není problém cestovat. Máme toho tolik společného, pojďme se lépe poznat, to víš, jo. Pojedeme na chvilku, tak na dva dny, víc ne, protože to stejně moc nestihneme v tom let's play, ne, uděláme vždycky tak 2-3 dny maximálně. Takže si myslím, že to akorát tak stačí, ale už by mohli přijet, tak to asi urychlím. Ha, jsou tu. Máme Kristýnu, u tý jsem to dal, aby to zarezervoval tu dovolenou. Tak pojď. Tak. A už nám to objednává. Dělej, rychle. On to stejně teď ze začátku nepůjde na dlouho. 1303 dny, jo. 2300. To bude hodně, 3300. Ale tak to nevadí, jako. Já to klidně obětuju těch pár peněz, ale chci do Egypta, 4600 a 4900 do Paříže, jo, do Francie. Takže jenom do Al-Simhara. OK. Tak a jedeme tam. Zbalte se. Jo, na tom zrychle. A jedeme lidi. Zbalte se. A jdeme do Egypta. Co tam furt řeší, sakra? Už nesedají do taxiku. A už to jede. Takže já než tam docestujou, tak tady dám předěl, aby jsme museli čekat takovou dobu, než to naběhne a za 3, 2, 1. Tak, už jsou všichni tady, mají rozdané úkoly, už jsem se koukal i na nějaké dobrodružství, takže jsou v základním táboře všichni a musíme to vyřešit pár věcí. S Kristýnou musíme jít najít relikvi Childeonova šílenství, takže nejdřív se s ní najíme a jdeme tam. Yes. Hezky, takže teď nic nedělej a jedeme. Inventář a stejně jdu auto, je tam obecní pozemek. A jedeme. Sakra, já potřebuji do toho dolů, ale. Tak jak bych mohl jít co nejblíž. Počkat. Hop. Jo, tady. Navštívit měděný důl. Tak, už to navštívuje. Navštívuje to. Tak pojď, honem, ať jsme tam co nejdřív. Tak, jsme tu. Já to přiblížím a jdeme dolů. Jít domů, jít sem. Hop, a už je dole. Já se sem podívám, už je tady něco koukám rozkopaného, tak já se tady odstranit. A musím to tady nějak najít, no. Hold se trošku zapotí asi. Co jsme našli? Ještě nic. Ještě kope. Takovou cihlu, jak já to se seberu. Tak, teď máš taky zase nějaký cihly. Odstranit. Dám jít svalej. Tady fakt nic není, tady jsou akorát nějaký cihly.
Máme 4 tady ty měděný. Tak. Odstraňuj, odstraňuj. Fuck. Vybírat. A, už jsme něco našli. Co to je? Nějaký drahocen, nebo co to je? Tak se podíváme, co to je. Markýzu v hře z duhovýho drahoka. To je mi tak akorát ničemu. Pozbíral jsem to všechno tady? Tady už je něco... Oh, to je asi ono. No to byla nějaká relikvie, to je nic. Počkat. Kopej, kopej, rychle. Co to tady je? Sbírat? Všechno to pozbíráme, dáme si to pak do bytu. Co jsme to sebrali? Smaragdový řez Tyrky. Jsme to vzali teď. Egyptská váza. Co je tady? Protože tady už nic není v tom dolu, jako tady není nic co jako hledat, jako. To by určitě pod tím posledním, doufám teda, protože už nevím, kde jsme hledali. Podívejte dveřmi, nemůžeme ani projít dveřmi, protože nemáme žádný klíč. A tady je co teda? Zbírat. To jsme toho teda sebrali. No nic, tak já se podívám teda tady těma dveřma. Prozkoumat. A podívám se, ježišmarja, kejte na tom hodně špatně, koukám. Ona má špatně hygienu, hlad a energii, tak já i když tak to. Když taky doplním potřeby, jo, to už si doplním nějaké jídlo. Pak spácháme hygienu, sechovat se a jdeme spát. A ona se to nějak vytříbí. To samý Edy. Ať si jde dá něco k jídlu. Dá si rychle jídlo, zmrzlina třeba. A budeme spát. Ráno pak dáme si sprchu. Co se semem? Ten má špatnou energii i hlad, takže já mu teda něco dám. Dá si rychle jídlo, zelený salát. A spát. Tak, já si najedu na Kate, tam má špatnou hygienu akorát a tady je jak v pohodě. Docela super. Já vůbec nevidím, kde. Jo, už to vidím. Tak co jsme tam našli? Nic, padlo to. Tak jdeme, projdeme dveřma. Tak projdi. Sejdi dolů. Jít sem. Tak, co jsme tu našli? Tady něco. Truhla, otevřít. Oh, co jsme to našli? Sultánova truhla. Relikvie Černova šílenství, máme to! Oh, doručit relikvii. A jdeme na to. Super, takže jsme s Kristýnou jsme ten úkol splnili. Což je fakt super. Mám z toho radost. A teď se zaměříme na úkoly ostatních smíků. Krát jsem se podíval, co tam teda mají. Co je tady vůbec? Kamenný klíč nebo asi dole. Mě to hrozně baví tady prochovat ty hrobky, je to taková taký zrušo. A už tam budem? Jo, už jela. A, jsme tu. Tak, 350 simelanů jsme dostali. Super. A já jdu to kontrolovat do budoucí, co tam máme dalšího. Ale nechám jí do těch vyspat, ať jít do základního tábora. A podívám se jí na potřeby, má hlad docela, hygienu má špatnou, takže já s ní dojdu. Za prvé do sprchy, pak jí dám něco rychlého, chléba s marmeládou třeba, a bude spát. Ellie teda už spí, Kate už taky, ale má špatnou, pokud má špatný hlad, sakra, tak já jí dám. Dá si rychlé jídlo, chléba s marmeládou a hygiena. A potřeba WC, koukám tady ještě. Co jako na záchodě, co tam dělají, můžete mi to říct, použít. Takže já tady dám se předěl, aby jsme nečekali, až jí nají vyspí všechno takhle možného. Takže 3, 2, 1. Už máme vzhůru Kate.
Takže jdeme se najíst. Sněst to. Pak se dojde na záchod a do sprchy. Takže se jí to doplní všechno, v pohodě. A tam má dobrodružství hledat... Ne. Já jí to vyhodím, protože tady to je fakt debilní úkol. Já chci do nějaký hrobky nebo něco, smobrovat dobrodružství. Co tam bude mít. Sem ten zatím, ten má ty granátový jablka, ale tomu to taky dám pryč, protože to je karvina. Zkontrolovat dobrodružství. Se všemi to zkontroluju a... Už. Co nám dělá? Kate nám teda dojedla. Teď nám jde do sprchy, honem. A to se urychlím, protože to mě to nebaví, prostě jak činí tady. Dobrý. Jo. Vstupte do nebezpečného sklepa a zneškodněte všechny basti, abyste získali nějaké Simony staré mince a vízové body. Kde to je? Já to teda přijmu, ale podívám se, kde to je. Protože já mám také pocit, že to jsme to dělali s Edim a já jsem nevěděl. Navštív domácnost. Proč to nejde, sakra? Navštív domácnost, nejde to. Proč to nejde, sakra? Co tady mám? Simonech, zneškodněte pasti ve sklepě, hledám statečné dobrodruhy, kteří by zneškodnili pasti. Navštív domácnost Rashid. Takže to je taková debilní... Oni v tom zrovna nejsou. Přivolat. Já si ji přivolám, no. Já se ještě nenajdu a už zase nevím, kde jsou všichni. Kdo mají teda, jaký mají úkoly? Podívám se na potřeby, tam to už potřebujeme na záchod, to už je to docela v pohodě. Edy, ten se na to ještě podívá. A což to má za ten úkol? Pasník momentálně nemá naplánované žádné dobrodružství. Kristýně nechám jí bejt, ať si chvilku užívá, dovolený, když tak s ní pojedu někam na nějaký pozemek. Jedna obecní pozemek. Když to prodám? Za 87 jenom, jo. Za 1409, hezky. Takže to musíme fakt všechno prodat a budeme mít hodně peněz. Snad. Až nám zbudí teda Kristýna, tak já jí dám nějaký obecní pozemek. A se turistické průvodce po hrobkách, ale si hoře pasti na podlaze. Vyfotografujte past na podlaze a pak doporučte fotku, na kterou v Egyptě čeká Shadia Rashid, abyste získali peníze a slávu. Máme foťák nějaký? A jo, máme. Aha, tak já se teda podívám. Tu byl Skate. Podívám se, kde to je, ta hrobka. To určitě fotografii, aha. Ale já mám nějakou past na podlaze, ale já nevím, kde to je. Aha. Super, jako no. Já se podívám, co tady píšou. Fotografie pas na podlaze výbor pro turismus a falafel v Al-Simhaře hledá někoho, kdo by pro nového turistického průvodce měděný věk. Najděte 7 kousků mědi a až je doručíte, dávám. Jo, hezky, to je bomba, protože to má zrovna Kristýna, protože to tam našla. Výbor pro turistickou chat, vyfotografujte zařízení hrobky, vyfotografujte pas na podlaze a Shadia Rashid vám do nějaké simlony a vízové body. Aha, takže musím do nějaký hrobky, jo. Navštív pyramidu spolu, no tak navštívíme tady tu pyramidu. Já si přehlazím ty věci Edimu, Edy to má, že jo. Jo, zásoby mědi, takže já se podívám do inventáře. A sakra. OMG. Vůbec nevím, koho to teďto. Jo! Aha, už vím. Já se podívám teda, kolik má tý mědi. Jo, přesně 7, super. Takže já mu to hned dám. Co s tím jde? Nic s tím nejde, jak to? What the fuck? Já to chci dát Edimu. Už to nejde,
to nejde, sakra. Aha, tak musíme najít teda někde jinde měď, no, tak já si teda půjdu na nějaký obecní pozemek, kde bychom to mohli najít. Jo, tady mu to vytáhnu, ten úkol. Jedna obecní pozemek, honem. A měli to, je, tak není tak nic. A měli to v tom dole, tak já tam dojedu zase jít sem. On se zatím dojede. Už je tady, super. Takže jdeme dolů, jít sem. A mohlo by tady teda něco ještě být, doufám. Tady je dole otevřeno, takže jdeme taky sem, jít sem. Tak. A schválně, co tady najdeme, ale asi toho moc už nenajdeme. Protože jsme tady všechno sežrali s Kristýnou. A nejde to ani přehodit, to mě fakt poštve. Není darovat nic, to nejde. A možná by to šlo, já se pak podívám na to. Další dveře, jo. Jsme to našli. Máš potom hygienu, jo? Ne, hlad má. Tak já mu dám nějaký jídlo, co tady máme? Tady nějaký jídlo? Ne, tak já mu dám od Kristýny, protože tam má nějaký sušenky. Tak, já se podívám. Osobitě romanticky. Zamilovaně, flirtovat. Mrknout, dát květiny. Pozor na rande, osobitě, přátelsky. Darovat něco. Dát dárek. Jo, tady ten měď. Super, je to tady. Měď ingot. On se ho zatím najde. Tak se najed zatím ty sušenky, než ona přijde. Ní sušenku. Hele, tady máme měď, takže já ji hned seberu. Zvírat. Kde je? Máme pěšky, ne? Víš, že jo. Čouká jet autem. Sakra, já jdám do základního tábora, tam se to vemlou, tam se to dá, když tak. A kde to jsme teď? Dobře, sněd sušenku, seber měď. A teď koukám další dveře. Podívám, co tam je za nima, jenom. Co tady máme? A koukám, že tady máme nějakou truhlu zase. Tak jsme našli, co jsme našli? Sušené jídlo, čemu mi to bude, ale jo, vememe to když tak, aby mě, když by měli hlad. A co budeme mít tady? Jo, měď. Spírat. Tak. A jdem do základního tábora. Takže jed domů. Tak. Zatím pojede domů. Já se podívám na potřeby Sema. To má v pohodě, ale když tak ho dám najíst, ježišmarja. Dát si oběd, ne, nic nebude dávat, dát si rychle jídlo, tak s marmeládou. Koukám, že Kristýna je tam taky špatně, tak jí dáme taky něco k jídlu. Dát si rychle jídlo, polet, prchovce. Kde jí máme vůbec? Jede autem. Super. Takže to už máme doma. A musím teda darovat Edimu. Už taky jede. Jo. Tak už mám všechny doma. A teď by to mohla teda Kristýna. Tak. Edy, ty běžíš kam? Jde na záchod. Tak dělej to, použij. Tak. A pojď sem. Jít sem a já si tě hned využiju. Přátelsky dát dárek. A dáme mu to měď. Dám mu to? Okay.
Ještě jednou dá dárek, zase tu měď. Měď. To udělám, kolik toho už má. Jo, už pět. Dobrý, tak já mu to budu dávat, dokud to nebejím mít celý. Měď. Ještě párkrát, měď. Kolik už toho má? Pět. Ještě jednou. Dobré, uděláme z nich dobré přátelé, díky tomu. Přátelství dá dárek. A zase měď. Měď. Yes. Tak. Tak a má to splněno, ne? Teď se na ně podívám. Doručit měď. Tak já to doručím a je to super, máme další úkol splněn. Podívám se na Sema a podívám se na jeho potřeby, energii, no a já, tak já zase dám všechny spát a zase dám předěl. Takže, aby se mohli pokračovat, aby to nebylo tak dlouhý, super, spát. Tak, podívám se na Kate, tam má špatně zase, kde je, sakra. To už ani nevím, co zase má dělat za přání. Fotografovat pas na podlaze. Pojď domů, prosím tě. Inventář, auto, jít domů. Dáme jí něco k večeři, podávat jídlo, chleba s marmládou a budeme spát. Takže já jsem zase dá předěl a se všichni vyspí a tak dále a tak dále. Takže bohužel dovolená už nám skončila, protože jsme to měli jenom na 3 dny. Takže simíci už jsou doma, ale to nevadí. V těch posledních další část teda budeme ještě chvilku teda u nás na ostrově. Podíváme se, jak to funguje v hotelu, protože jsme tam... Máme inventář plný bordelů, takže já to prodám všechno, ať se nám vrátí trošku peníze. Já jen teda zkontroluji ty inventáře všechny. Vrátit se do Egypta, no tak to uděláš až potom. Jak má nějaký úkol, no takže až se musí se vrátit do Egypta zpátky zase. 108, no tak to nám to moc nedaj. Já to chci prodat všechno. Co s tím budu dělat jako tady? On to ani nedokončil, to se není normální tohleto. Analyzovat, to nic teď. Já to chci prodat všechno ty harampádi, na co to tam budu mít v tom inventáři. Wow, fragment sarkofágu. Ale nic tam byly lidi, co tam měli víc. Tam má sem. Sem tam nemá bohužel nic. Sežral jedno granátový jablko. Co tam má? Kate tam nemá nic. A když se udělám na Kristýnu, tak tam toho měla myslím nejvíc. Jo, pytlíček z penězi, vybrat 106 milionů, dá dárek, na co? Pak dáme Samovi. Jako co, já to chci prodat, ale jako čemu to tady bude? Strašit. Dá dárek, no to jde dát jenom jako dárek, ale já to chci prodat. Tak nic. Jo, já to hodím takhle. Jo, musím to prodat. Opravdu chci to prodat? Ano. Prodáme to. Yes. Nevím, co se tady budeme mít. OK. Co ještě prodáme? Yes. Prodat. OK. Egyptský kámen. Oh, za 1000. Super. Takže tomu Edimu to teda prodám taky, protože na co to tady bude. Ne, tohle by se mohl nechat, to bychom ještě mohli nějaký speciálek udělat z toho, jak tam vrací. Tady to hodím, prodat, OK. Pokud jsme se zase nahrabali tolik peněz, kolik jsme za tu dovolenou dali, takže to je v pohodě, takže nám to skoro nic nestálo. Asi 1000 jenom. Což je super, já dám Kate, já jsem měl na ní potřeby, když taky dám do hotelu zpátky. Oni si to může doplnit tam. Takže, inventář. A jedna obecní pozemek. Tak, a pojedeme do hotelu, já ho jenom najdu, jo tady, tady máme hotýlek, OK, a už nám tam jede, já to mám zrychlený, super, takže dobrý, Eddie,
Potřeby. Jo, takový pocit, že jsem potřeba jít do práce. Kariéra. Čtvrtek v práci. Sakra. Ha, a není tam. Takže tak jdem na pláž. Tady pracuje. A pracovat jako plavčík. Sedět. Sedím si tam a pracuji. Tak se nám někdo utopí a budeme s toho mít průser akorát. Ráme jde do hotelu. Jsme tu? Jo. Jsme v hotelu. Super. Jak nám to tady zatím jelo, když jsme tady nebyli, se podívám. Ubytovat se, koupit spray proti moskytům, protože mi tady furt to štve. Tak to kup. Nevím o tom, jo, to mě snad na recepci nic. Zpráva hotelu. Oh, zisk 1166, tak to vyzvednu hned. Zpráva hotelu. Snad hotelové ceny, zpráva údržbáře, zobrazit hotelové finance, prohlédnout si vylepšit si hotel a prohlédnout si hodnocení hotelu. To jsem se chtěl podívat. Oh my god, máme 4hvězdičkový hotel. Super. 4,5 hvězdičky dokonce už. Pokud chcete na dovolené surfovat, užívat si sluníčko a bavit se, pak je pro vás tohle místo naprosto dokonalé. No to je jasné. Takže už máme super hotel. Takže já bych mohl zvýšit už teda ceny, protože když už máme ty 4 hvězdičky, tak to je... Zpráva hotelu, nastavit hotelové ceny a dáme průměrné. Tak. Já si myslím, že když se podíváte na zprávu hotelu a pohlednout si hotelové... No tak je to furt to samý, no, takže je dobrý, super. Super, super, to se tady valí teda. A sem, co dělá, když mu plave, jo. Netopí se nám někdo? Ne, super, nikdo není ve vodě zrovna. Nikdo není ve vodě, já se podívám na Eddieho, ten sedí u počítače, ale taky mu dám, nemá nějaký vystoupení nebo něco. Váš si mít, má příchodcí hovor, mobilní telefon, nechceme se nic odrozumět o telefonech, tak to zvedni. Zvedneme telefon. Ray Matsuri má chuť si jen tak popovídat a má na to Eddie Johnson náladu, jasně, proč ne. Proč ne? Co tam dělá? Být vyslýchán. Ve vodě, jo. No tak to je fakt bomba. Bomba? Hotel nám teda prosperuje, máme 26 tisíc, to není moc, ale myslím si, že ten hotel začne za chvilku vydělávat, takže si myslím, že v tomhle problém není. Sváteční zpěvák, no nic, ale teď žádnou... Oh, mořský paňák. Mořská, zase mořský paňák, nebo to je mořská pana už. To už je mořská pana, super, super, tak asi jim vyfotím. Oh, ne, ona už není mořská pana, sakra, a přišla mi SMSka. Ne. Nic, to byl jenom e-mail. Já proč to postopuju, proč to pauzuju. Nic. Dělám se, co jde dělat, používat ten hajzl. Jak bych to asi mohl nějak zvětšit, třeba nahoře ty pokoje, aby tady toho bylo víc. Jinak tady máme chatičku. Vypadá to, že do VIP oblasti nemáte přístup. Sice nevím proč, když je ten hotel patří, ale tak to nevadí. Máme tady třídění podle... Já bych tady dodělal ještě jednu třeba chatku. To jsou ty malinký. Tady. Třeba tady mezi, nejde to tam. Ha, nejde. No to je fakt glutanácky teda, jako super. A já když tady třeba posunu tu popelnici, když dám tady to pryč, by tam mohlo jít, ne? Nejde to tam, nejde to tam. To je špatný, no tady už nikam chatky nedáme. Třeba tady vyšla třeba jedna.
Bych tady to posunul, tady ten Blackstone to nepotřebujem. To asi nikam nedám, ale. Fakt, že jo. Tak chatičku už nikam nedáme, to nevadí. To nevadí, takže dám člun zpátky. Tak už je tam. A asi uděláme další patro. A teďka toto se mi teď nechce, takže to udělám až v příštím díle, když tak. A teď to nějak řešit nebudeme. A co tady máme za paní? Nějaká... Jo. To je kdo? Musel tu uniformu přes přátelské představení. Budeme si kecat tady se zaměstnanci. Ne zase. Pojď sem. A přátelsky. Pohodička, povídat si. Přátelsky. Vyprávět se všem historku. Třeba přátelsky začít pitu z bonky, povídat si, tak. Trošku ji poznáme taky, přátelsky poznat se, tak. Takže okyt máme postaráno, se udělám na Sema. Je to písne nám tu někdo, on se tady, on má práce, on se tady vyvaluje, ale vypadá, že jsou to sluční lidé, takže se netopí. Jo. Krásný válej s ním. Kristýna, já jsem jí nedal žádný zaměstnání, jo, ale ona chtěla nějaký, co tady má. Pozorujte hvězdy s Simíkem, to už jsme dělali. Koupit něco alespoň za 100. To jim můžu splnit. Chce si udělat tetování, jo, ale já nevím, kde ta tetovací stala. Když jsem musel podívat. A tak já něco teda koupím za tu stovku, ať má radost. 75. Tak křeslo. Já mám za 115, tak já jí to nám třeba do pokoje. Dám jí to do toho samého vzorkování. Sakra, tady se nikam nevejde. Já tam tady místo té kytky. Dám kytku, ale nejde, musí bejt. A dáme se teda křeslo a já to dám do toho samého vzorkování, co je postel, ať to je hezký. Hop. No, ne, ne, ne. Co to je? Hop. Tak, už máme křeslo, super. A to se rozjedu. Tak, aspoň jsme jí přání. Jo, co jsem to chtěl? Jo, já jsem chtěl jít nějakou tu práci, ale ona tam zrovna žádný přání teď nemá. Nějakou práci, zaměstnání a profese, najít si práci, podíváme se, co mají tady na nabídky. Tak se nám nabízejí. Profesionální sporty, to nechceme, oplatní zákona, kulinářství, armáda, zdravotnictví, ona chtěla zdravotnictví, taky to přijmeme. Nic. Sem ten už by měl být doma, ne? Začíná za 14 hodin, tak běž domů. Já se podívám na jeho potřeby. Má špatnou energii, takže já mu dám něco k jídlu. Tady je něco rozděleného, by to mohl dodělat. Tak nic. Pokračovat vaření, super. A pak by to mohl sníst. No, ok, ty na tom špatně koukám. Hygienu má špatnou. Já se na ní podívám. Jo, tady máme ji. Jo, tady to už nechám bejt. A dá si něco k jídlu a pak dáme, vyřešíme to s tou hygienou. Já ani nevím, kde jsou, jo, koupelny jsou vlastně tady. A tady. Jo, zpátky na střeše, sakra, kde se tam vzalo. What the fuck? Já jsem to udělal, sakra. To nechci. Tak já jsem si to, promiňte se za tu větší odbočku, protože, teda odbočku, za tu větší pauzu.
Já jsem teda, okej, okay, všechny jsem zaopatřil už. Poměrně tady koukají ty výzvy z toho Egypta, koukám, že se nám tady rozbilo umyvadlo. No to je super, takže jo. Takže potřeby, akorát tu energii, takže potřeby mají všichni super. Jen zůstanu ti 307 dní. Tak v pohodě, to dáme. Tak někdo fénuje. Hotel nám pěkně zkvétá. Máme z něj hodně peněz už. Já se udělám na zprávu hotelu. Vyzvenou hotely ze strany ještě nemáme teď. Já jsem zdražil hotel, protože už má 4 hvězdičky, tak si myslím, že to je škoda tam dávat ty... ty špatné ceny. Prohledanou se hodnocení hotelu. Takže máme 4 hvězdičky, což je super. Koukám, že nám všichni spí. Takže takhle. Já se udělám na potřeby všech. To má v pohodě, stejně jako jsem, Eddie taky, já se tam ani nejedu. A no a takže ty nám spějí už, už nám spí, takže v pohodě. Takže já už bych to také nechal. Doufám, že se vám tenhle speciální díl s tím Egyptem líbil. Já doufám, že ano. Protože mi to samě samotného to bavilo v tom Egyptě. Takže si myslím, že tyhle speciální dílu, když budete chtít, tak můžu udělat klidně i víc. Mi to nedělá teda problém vůbec žádný. Jenom mi pište do komentářů, myslím, že v 8. části to ještě nebude, protože tenhle díl tam dám trošku později, kvůli tomu, že teď jsem mimo město a natáčím teda bez internetu. Takže takhle. Takže doufám, že se vám to líbilo. Jestli mě ještě nemáte v odběru, tak si mě tam hoďte, jestli se vám ty videa líbí. Hoďte mi tam nějaký like, napište mi nějaký pěkný komentář, okomentujte to, co byste tam chtěli ještě vidět, na co se těšíte. Co byste chtěli v hotelu, mě to vůbec nedělá problém tohleto a já se vám tady loučím a ahoj, uvidíme se u 8. části.